Já não sei o nome, mas era. É mais perigo, assim, já fugiu um bocado ali dentro, para aqui, para ver se é que não. Não, é assim, é. Puxa, não, mas foi. O que é que eu estou a ver, então? Também há cá, viradito cá. Também há cá. Também ali por 77. Também ali por 77 e está a trair. Não, estamos na... Na verdade, tem há cá por quilómetro. Tem há cá. E não sou aqui, bugimo cá. Olha, um cheinho. Libra, se não tinha nada. Está aqui, se não está aqui. Eu também. Nossa, que. Ah, está aí, está aí. Também há cá, Isto são daqui da Brisena, pode falar nisso. É horší, že. To obložení, jak začne pálit, tak může prasknout a ta spojka prostě přestane reagovat a už tím nevodíš. To už se mi stalo u toho modrýho. To je nový bydlení. Jo, a tady máš nějakou. Toto je. Tam nelez. Já tam nejdu, tak se tam prasneš do hlavy a budu ti zase volat. Jo. Jo, se prasneš do palice a to potom. Potom nic. Ne, to uděláme, ne, to bys neudělali, jak když se díváš na Top Gear, to vždycky, když se tomu je z dílu 3, a když se tomu jednomu něco stane, tak ty dva ho tam nechají. Takže to bychom tě tady nechali a odjeli bychom ne. Pokud bychom voděli. Co? Pokud bychom voděli, ty. Pokud bychom odjeli, to. No, musím teda zase objednat tu lamelu a ten přítlačák a to ložisko, no. Já myslím, že to vydrží ještě, ale jak vidím, nevydrží to. Takže ještě jedno se to spálí, tak bude pod tím. Vyhlídka boží mutka. Se budem křižovat. No jo, taky je. Co to máš v té flašce? Čus. Já nevím. Ne, Roman pije kofolu a pivo a vodu. občas někdy, když už teda je v krizi, tak ten Sprite, jo. Když nemá nic jiného. Když nemají nic jiného, ten konec po... Tady ten... A jako modlitbu bych prosil do toho teda, jo? Prosím, odpust nám naše viny. Ve jménu Otce, Syna, Ducha Svatého, amen. Amen. Tak. Něco se mi jede favorit. Má dobrou spojku, tak může.
a veze nějakou postel. Třeba se tady chce ubydlet. Ubydlet, to je dobré. Tak se ubydlet, to je dobré. Tak se ubydlet. Jo, tady dobře. Tady jsme mohli, tady se půjdeme dělat tábor, už to máme na, už to máme nachystaný. No to by mě mohlo být ohraný. Takovou štreku. Putování v puněckých lesích. Ještě města Podíčky, 200 hektarů. To je vyhlídka. Je tady vyhlídka, je to super. Jo, jo, a je tady výborný klid. A jsou tady ty? Pábor, já mám myslit, páborky. Mhm. Jo, to se dnešky jsem byl ve školce, na školce v přírodě. Ano. Tak to se takhle dávalo. Ano. A hledal se poklad. Vždycky podle toho. Tady je to taky na kralovice. Jo, to já se vámatuju, to jsme měli na táboře, to jsme měli na táboře taky. Jo, my taky. A taky jsme hledali. Taky jsme hledali, poklad a nakonec jsme poklad našli a kamoška ztratila za 3000 brýle v hnoju. To vždycky říkal ten, jestli si pamatuješ toho slepýho, Maťa. Nevím. Ne, on byl Slovák. Ano. On byl Slovák a vždycky já přišel, a vždycky přišel na vrátnicu a měl ruku v gatích. To bys honil, no. A teďka paní vrátna, když ho viděla, tak mu vždycky říkala, ať si nechá toho ptáčka. A já jsem se tam vždycky, smál, až jsem padal smíchy z gauče. A jsem tam padal, z toho. Ale to si ten kál, nebo si ten kál pamatuju, jak si lehl, do jídelní. Prostředku nová si lehnula a ležel v jídelní na zemi. Je ti takový magor, no? Jo, tak to byl pořádný magor. Byl ti podobnej, no, co teď? No to, slyšíš to? To byly skoro jak dvojčata. Tak někdo musí být takový, jak ty to víš, no. No, ale to, jak ten kat si rozbil ten počítač, já mu tam cosi nejelo, ten hodil počítač na zem. No vidíš to, tomhle je podobné, jak já. Ale... Akorát, že já nerozbím čele noťák. To byl noťák. A měl nějaký Apple, toto a teďka, já mu tam... A furt chodil, a jako to nefunguje. Prečo nie? Ano, prečo nie? To je teda pořádný. Nie, prečo? Nie. Ale nie, prečo? Prostě prečo. Nie.